Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a ze serveru MC Rybář. Dneska se zahrajeme tu novou minihru Build Battle. Tohle má první video z Minecraftu a chtěl bych točit zase aktivně na tomhle kanále, jakože je docela mrtvej. Chtěl bych z Minecraftu a možná budu vycházet z Minecraftu a z takového jednoho serveru, ale uvidíme, jestli mě vezmou. Tak, jdem to zkusit. Zvědavej. Jestli vám to nevadí, tak asi zatím dám resource pack. Tady. Nefunguje. To je jedno. Pokud byste měli ještě nápady na videa nějaký, tak klidně řekněte, mě to je to jedno. Jenom potřebuji prostě něco, co bych mohl natočit. Tak uvidíme. Jdem do hry. A co tady je? Nákladní auto, balón, oceán, zima, skateboard, léto, turistická stezka. Oceán. Ty kokos. Já vůbec neumím stavit, ale když to zase dopadne. Se mi budete smát. Takže jak bych jsem postavil. Jak byste postavili? Oceán. Zkusíme tady. Takže zareveru edit. Není tady. Kurňa. Vymazat, vrátit. Nechce. Já vůbec tady to neumím. Já vůbec to nechápu, jak se to hraje. Vrstvu. Jo. Blok. Vymažte. Blok já chci. Šlo by to celé. Tak si vezmu písek. Čekala, tak blok plus. Já to tady nechápu. Jak se to hraje? Dejte mi chvilku lidi. Blok. Takhle. To je tam nějaký? Můžu se podívat třeba sousedovi. Tak počkat, to mám nápad. To musím celý zatopit. Ještě. Myslíte, že to bude fungovat? Když tam dám takhle vodu. Já neumím psát, tam už k tomu rozbitou klávesnici. Hustý. Počkejte chvíli. Dobrý. Takové zbývá 5 minut. Lock-in. Co by bylo v oceánu třeba? Třeba loď nějaká na tom by byla. Děláme loď. S vás nesmějte se, já vůbec neumím stavit. Co? Takhle by byla nějaká loď. Takhle. 3. 4.
nějaká pirátská loď. Taková postižená. No, co s tím dělat? Pošlo? Pocit, že... Ne, to v pohodě. Já potom vlastně zahrám něco jiného. Na tady tomhle serveru. Vyzkoušíme každou minihru, já jsem tady hrál, no. Občas tu hraju, když mě to baví. Tak to bude mít nějakou tu věc. Tak. Vlastně něco takového. Pak to bude kabina. Taková pirátská. To budou muset být schody. Dělám. Tak. To je vysoký. Takhle. Necháme takhle okýnko. Takže já si myslím, že já myslím, že to je docela v pohodě, jako. Tady by taky mohly být okýnka, že? No, ještě tady bude takové okýnko. Tady to bude mít kormidlo. Ježiš, to je strašný. To bude taková to bude stěžeň. Podíváme se k sousedovi. Ježiši, co to tam staví za nádheru. Tak se nepodívám. To musím to dodělat. Korály. Ježiš, to jsem pak prohrál. Tohle není oceán. Ale na to, že jak mám tak... Ježiš, že jsem tam mohl dát delfína. Já to dám třeba, že jde to. To mě bude strašně, si myslím. Já se bojím. Ale tak další tady má taky akvárku, takový malý. Tak to je hezký. Se mně líbí. Hele, tady taky někdo postavil takovou loď.
To je ok. No, to je to moje. To je strašný. Tak ale toto se mně líbí. Tohle to se mně hodně líbí. Uvidíme. Toto je takový, no, jak já, nerychle. No to naspěl má kormidlo nějaký. Co je tohle pro boha? What the hell? Tak tohle je hnusný. Co toto je? To je molo prostě a písek. Co to je? Ale toto je pěkný. Tohle je pěkný. To se mi hodně líbí. Nahlásení stavby 150. To se mi moc nelíbí. Teda, pardon. Kámo, co to je? Kámo, plachetnička. Brum. Jedu v plachetnici. Prostě už dávat zvířata hustý. Ještě to. Ježiš, ale tady to nikdo nedostavil. Tady měla být chobotnice. Ale stále se cení. Co to je? Borec se vytopil. A má tady prostě pár ryb. Bro. Oh. Tohle tady bylo. Jo, to je tohle. To bylo to nejlepší. To se mi teda, a to se to zaslouží, to se mi nejvíc líbí. Tak. Teďka si to budu dohrát asi. Co? Nechápu. To se teďka asi zahrajeme. Já bych dal ještě něco a pak bych tak ještě vám něco řekl na konec videa a pak bych to už ukončil. Přemýšlím, tady to nikdo moc nehraje dneska nějak. Tak dáme třeba Fortune Towers, dáme duo. Vidíme. Kurňa.
třeba bych chtěl říct o tom serveru, že musím mít aspoň video z Minecraftu. Já teďka, jsem psal jako, žádný video z Minecraftu nemám, protože jsem neměl jsem nápady na to. S kamarádem jsem to dělat nechtěl, chtěl jsem to udělat sám. Teďka aspoň to udělám. Aspoň tam na ten server budu moct a na něm konečně budu moct natáčet videa. Modlete se prosím vás pro mě, ať to tam vezmu. Hrozně bych si chtěl mít. I'm kidding me brother right now. Like blood, what the hell? Já se tam tady snažím něco říct. A mě tady zabít. Víte co? To. Já si myslím, že by to pro tady to první video z Minecraftu stačilo. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Nevím, jestli bylo moc krátký pro vás, ale budou vycházet videa možná z serveru, pokud mě vezmu. Tak, zatím čau lidi.